Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu Old Schoolers, do něhož si zvu zkušené biznismeny i významné osobnosti. Zkušenosti našich hostů přesahují jednu generaci. Všichni se narodili v období socialismu. Jak se změnil svět před jejich očima? U mikrofonu je Tomáš Nezmeškal. Dnes se setkáváme s Danielem Šmídem. Daniel je profesionální lektor firemní kultury a kultivovaného projevu. Přednáší korektní chování, moderní etiketu, etiketu u stolu, oblékání na úrovni a principy tvorby osobního stylu a firemní image. Vyučuje také na univerzitách a ve školách. Jeho vášní jsou pánské oděvy a moderní gentlemanství, kterému dedikoval svůj osobní i pracovní život. Je aktivní publicista, pravidelně píše články do lifestyleových časopisů a komentuje dění v oblasti etikety a oblékání v televizi, rozhlase i v tištěných médiích. Je autorem několika knih a několika e-booků. Dámy a pánové, Daniel Šmíd. Dobrý den, Danieli, vítejte. Dobrý den, zdravím vás i posluchače a diváky. Já jsem rád, že se tady dneska vidíme v brněnském studiu. My jsme spolu měli takové delší námluvy, při kterých jsme ladili obsah našeho rozhovoru. Jsem i rád, že jste přišel podle etikety vzorně oblečený, protože potom uděláme fotky, kde bude vidět i jak to má vypadat. Ale protože jsme v Old Schooleru, tak jestli dovolíte aspoň na ten začátek trošičku něco o vás. Vy jste stejný ročník jako já, 1970. Já bych vás rád poprosil, kdybyste nám řekl něco o svém dětství a dospívání v socialismu, kdy vlastně etiketa jako taková neexistovala, jako buržoázní přežitek. Já myslím, že existovala. Možná, že nebyla tak nějak okázale prezentována. A zároveň jsem si 100% jistý, že ji spousta lidí vlastně provozovalo, když můžu použít ten výraz. Lidé kolem mě, a nejenom kolem mě, kde jsem vyrůstal, říkali prosím, říkali děkuji, zdravili se na ulici, odpověděli na pozdrav, zvedali klobouky, když je měli na hlavě. Chodili včas, jedli příborem u stolu, možná, že trošičku jinak, než dnes se tomu věnujeme, ale etiketa není nic, co by v mém dětství, v mém životě chybělo. Mm-hmm. Takže nemohu s vámi na začátek hned souhlasit a zároveň chápu, kam tím trošku míříte, protože ten systém řízení naší vlasti tehdy byl zcela jistě jiný, než je dnes. A to, co dnes můžeme říct, jsme třeba vše nemohli říci veřejně. Čili říkáte, že ačkoliv ta etiketa byla taková jako zatlačená, jako něco v té době nepotřebného, přesto se v tom chování těch lidí nějakým způsobem odrážela. Každopádně, protože etiketa nestojí jenom na tom, co bychom mohli vyčíst v nějakých zaprášených knihách z doby buržoazní. Guta Jarkovského. Přesně tak, ale stojí i na tom, jak se lidé k sobě chovají, protože jsou lidé. Nejde tedy, etiketa není jenom to, co se naučíme, a etiketa je také významná část naší lidskosti, našeho vlastně bytí. To, že jsme citliví, to, že jsme empatičtí, to, že máme přirozenou úctu k někomu a k někomu méně, to je součástí etikety. Vy jste původně vystudoval hotelovou školu, vlastně obor vedení hotelů a gastronomických zařízení, pak jste léta působil jako manažér, jako obchodník. Jak jste se vůbec dostal k etiketě? Kudy vedla ta cesta? Ten začátek byl každopádně v dětství. Už to právě o tom, o čem hovořím. Na prvním místě holky mají přednost, základní premisa etikety, žena je společensky významnější než muž, svoji sestřičku budeš chránit. Viděl jsem to na příkladech té své rodiny, takže já nemám tu svoji cestu k etiketě dlážděnou nějakou, řekněme, nevědomostí a pak nějakým objevem, ona existuje etiketa, to chci dělat, ale možná ta moje profesionální část v té etiketě vychází z toho, že jsem ji vnímal, a nejenom v dětství, ale i v tom pozdějším profesním životě, jako přirozenou součást. Ať už to byla obchodní jednání, nebo to byla přátelská jednání, vždy tam se mnou nějakým způsobem byla. A když jsem ji dokázal, řeknu to záměrně takhle, šikovně použít, protože ona se dá používat šikovně, tak mě pomáhala v tom budování těch vztahů. To jsem si 100% jistý. Vy jste autorem řady knih o etiketě, o oblékání. Přednášíte to jako lektor, dokonce i na vysokých školách. Mohl byste sám o sobě říct zodpovědně, že jste odborníkem na oblast etikety jako na disciplínu? Ne, nebo ji, abych se správně zeptal, učíte jako zájmovou vědu? Odbornost v etiketě není měřitelná jinak než tak, že inspirují ty mé posluchače a čtenáře k tomu zamyslet se nad tím svým chováním. Etiketa jako odbornost z mého pohledu není snadno definovatelná, to znamená, sám se pasovat do odborníka je trošičku, řekněme, zavádějící, protože ta odbornost neumíme ji hodnotit, kdo ji umí víc a kdo ji umí méně, protože v tom konkrétním projevu, v té situaci, i přesto, že bychom se to teď naučili, tak v té situaci třeba vůbec etiketu nemůžu použít, protože ona, etiketa, je sama o sobě krátká na některé situace a vlastně není možné ji používat. Takže abych vám odpověděl na dotaz, zabývám se tím profesně. Velkou část svého profesního dne nebo týdne věnuji tomu, abych inspiroval svými články a mluveným slovem k tomu, že chování jako takové, projev člověka jako takový má významný vliv na to, jakým způsobem jsme vnímáni ve společnosti, v rodině, mezi přáteli, i s obchodními přáteli. Mohli bychom tedy říci, že se specializuji právě na tento obor. Je z vašeho pohledu etiketa a řekněme model správného oblékání, je to důležité pro dnešní společnost? Kultivuje to lidi nebo kam to posunuje? Důležité to je a zároveň pro každého trošičku jinak. Je dost dobře možné, že oděv pro mě bude trošičku důležitější než pro někoho, kdo není mnou samotným. Já si dovedu představit, že tu důležitost nemůžeme považovat zase za něco, že bychom mohli říci, oděv je důležitý stejně pro všechny. Možná zvenčí ano, ale zevnitř, což je nutně také na to dbát, tak pro vás může být oděv méně důležitý jako pro mě. Pro někoho, kdo se zabývá zase třeba oděvním návrhářstvím, může být oděv mnohem důležitější než pro mě. Protože je to vlastně jeho dennodenní chléb, což pro mě úplně není dennodenní chléb. Byť se oblékám tedy každý den, nechodím nahatý. My jsme se domluvili před začátkem rozhovoru, já to teďka tady uvedu, že se budeme věnovat trošku takovým kontroverznějším tématům v té etiketě a v oblékání, protože dnešní společnost je taková polarizovaná, víme to všichni. Hlavně dneska každý může vyjadřovat svůj názor na sociálních sítích a lidi to zhusta a velmi rádi dělají. Velice často se tam objevují názory, že vlastně etiketa, oblékání obecně, že je to svým způsobem zbytečná záležitost, že je to pokrytectví, že je to manifestované snobství. Co si o to myslíte? Já na to tento názor nemám. Já si myslím, že odívání a chování je formou komunikace vedle psaného slova a vedle mluveného slova. Takže já to považuji za způsob, jak komunikuji. A jak komunikujete vy ke mně? Vy jste se nějak oblékl? Proč zrovna takhle je zrovna otázkou? Proč jsem se oblékl já takhle je také otázkou, která a jejíž odpověď je vlastně ten náš oděv. My odpovídáme na mnohdy nevyřčené otázky už tím oděvem. Nás se někdo teoreticky ptá, teoreticky, kdo jsme, kým jsme v té komunitě, v té bublině, nemyslím teď nutně ve společnosti, ale v tom prostředí, ve kterém se pohybujeme, je oděv i součástí toho, že můžeme prohlásit, jestli jsme tím, za koho nás lidé považují nebo mají považovat. Pokud by to neexistovalo a bylo by to pouze pokrytectví a bylo by to zbytečné, nemyslím si, že by existovaly policejní uniformy. To by bylo vlastně zbytečné. Pokud by to bylo pokrytectví a bylo to povrchní a zbytečné, když se teďka bavím o oděvu, tak bychom třeba tady neseděli vy v saku a já v saku. Možná, že bychom zvolili nějaký jiný oděv, když by to bylo povrchní a zbytečné. Tričko s dírkama. Třeba, nebo bez dírek, ale a uchování to vnímám úplně stejně. To znamená, není to nic méně, než způsob, jak hovořit k tomu člověku, se kterým mám tu čest být na tomto kulatém světě ve stejný čas. A pokud už 50 let, plus minus, dohromady tedy u tohoto kulatého stolu stojí 100 let, no tak za těch 100 let už jde něco vyjádřit i tím chováním. A pokud bychom to mohli považovat, nebo měli považovat za demonstrace snobství, to, jak se chováme, tak je dost dobře možné, že těch vašich 50 let minulých by nebylo takových, jakých bylo, a mých 50 let by nebylo takových, jakých bylo. Tyhle názory samozřejmě vycházejí z nějakého půdorysu. Vychází z nějakého vzorce. Lidé velmi rádi vytahují a zobecňují záležitosti, které jsou nějakým způsobem hraniční. Často čtu právě na těch, řekněme, internetových diskuzích a konec konců my oba i víme, že vy jste tam měli nějaký příspěvek, do kterého ty lidi se takhle vyjadřovali, že vlastně protokol dodržování etikety v chování a především třeba v tom oblékání je v podstatě farizejství, že se za něho můžou skrývat hraniční osobnosti, tak jak psychologie pojmenovává tyhle typy lidí, že za velmi kvalitním a dobrým oblečením může být skrytá psychická zrůda, což jsou známé třeba případy, že jo, mnoha diktátorů, kteří šili u významných značek. A co si o tomhle názoru myslíte? Pojďme to trošku rozdiskutovat. Hrozí taková situace? Svého času, když na protest proti Temelínu vyjeli ti Rakušané na těch traktorech k našim hranicím, možná si vzpomínáte na tu informaci, pan Schwarzenberg řekl, že každá země má své magory. A já k tomu říkám, že každá země má své zrůdy. A není důležité, jak jsou oblečení a na čem jedou. Oblékání zcela jistě, ať už je hezké nebo špatné, nezakryje hnusné myšlenky a prázdnotu toho člověka. A do příkladu diktátorů, vrahů nebo násilníků nebo já nevím čeho, dobře oblečených bychom zcela jistě mohli zařadit spoustu stejného profilu člověka, který byl oblečený v tom jmenovaném děravém tričku. Já si osobně myslím, že ten oděv, že někdo se může snažit za oděv skrýt, připouštím, protože ona je to slupka, za kterou se mohu schovat jistým způsobem. A zároveň si nemyslím, že je to něco, co bychom mohli projektovat do každého dobře oblečeného muže, když už se bavíme o mužích. To, že za dobře oblečeným mužem musí být nějaká prohnilá osobnost, jinak by se přece neoblékal hezky, to si myslím, že je přehnané tvrzení. S tím já souhlasím. A oni tyhle věci jsou podporovány nějakými fakty, že? Protože asi tak před 10 lety proběhla taková anketa nějakými odbornými kuluáry, v níž byla vyhodnocena jako nejkrásnější uniforma všech dob, slavnostní uniforma SS. Ano. Černá od Hugo Boss, vlastně od firmy Hugo Boss. Já se přiznám, že mi to tehdy velmi zaujalo, protože právě tu uniformu jsem měl vždycky spojenou s těmi nejhoršími asociacemi, protože samozřejmě to byly ty nejkrutější jednotky, z nich se rekrutovali dozorci v koncentračních táborech, jednotky SS vyhladili Lidice, jo? A vlastně mě to tehdy velmi překvapilo, jak moc, protože tam už ta formalizace je vidět. Oni si na tom dali záležet, protože když jsem se na to dokázal potom podívat, oproštěn tady od toho nánosu vlastně té asociace, tak jsem musel zkonstatovat, v Praze byla výstava dokonce těch uniform, že ta uniforma SS byla opravdu velmi elegantní, velmi pěkná a já si myslím, že ten úmysl tam nějakým způsobem byl, protože i německá armáda té doby byla vyhodnocena jako nejlépe oblékaná armáda všech dob. To se musí někde vzít jakoby zdrojově tahle myšlenka. Ano, já bych to viděl dvěma pohledy a souhlasím s vámi, že německé uniformy i z mého pohledu patří k těm esteticky velmi dobře zvládnutým, to znamená i krejčovsky velmi dobře zvládnutým s ohledem na tu postavu, kterou mají reprezentovat, kterou mají nějakým způsobem vytáhnout, protože oděv nám pomáhá zakrýt to, co je možné zakrýt. A udělat figuru. A přesně tak. A toto se podařilo, a budiž, já vím, že to možná bude znít divně, ale budiž tedy chvála krejčovského řemesla, a to jenom hovořím k tomu řemeslu, ano, té dílny a těch návrhářů. Pochopitelně, a možná se můžeme chytit toho předešlého, že ta uniforma jako taková nebyla ničím extra výjimečným v té době. Ve 30. letech byla měřen oděv do společnosti jinými měřítky, než jsme dnes. I dělnická třída, ti takzvaná modré límečky, chodili do práce v obleku. Pochopitelně nebyl toho, řekněme, toho mistrovského zpracování jako hodnostáři organizace, kterou jste jmenoval, ale bylo běžné, že i dělnická třída, ať už vyšla kamkoliv, tak to byl dvoudílný až třídílný oblek bez pokrývky hlavy, to znamená klobouku, a to opravdu klobouku, nejenom čepic, si nikdo nedovedl představit vyjít ven. To znamená, pokud my to dáme do toho kontextu té doby, kdy tyto uniformy vznikaly, to znamená raných 30. let, tak se na to musíme podívat jako na výsledek nejenom krejčovského řemesla a nějakého návrhářského umu, ale také na genius doby. Jako na součást té doby, protože ta formalita oděvu byla úplně na jiné úrovni. To znamená, abych v té době trošičku vyniknul nad těmi ostatními, no tak jsme to museli, nebo oni to museli vyšperkovat až do toho, že dnes se na to díváme jako na něco, až bych řekl, unikátního pro vojsko nebo pro obranné oddíly, pro ochranné oddíly. Musíme se tedy na to dívat nejenom tak, že firma Hugo Boss byla špatná, protože šila pro... Celá Evropa pracovala pro tu armádu. Každá firma v České republice pracovala, nebo v Československu tehdejším, pracovala pro tu armádu, jak armáda řekla. Pochopitelně, že většina z nich i v souladu s představami těch zadavatelů. Je pravdou, že když se podívá člověk třeba na fotky kdykoliv z doby Rakousko-Uherska, tak běžně vidíte lidi, kteří jsou bosí a děti, které jsou bosé, ale vždycky mají pokrytou hlavu. A tady ta reminiscence určitá se velmi vtipná situace projevovala třeba i do hlášení sledovacích útvarů STB, kteří ještě v 70. letech uváděli u každého člověka, kterého sledovali u mužů, jestli, to jsem si všiml velmi často, se tam vyskytovalo, že byli prostovlasí. No, že tam pořád ještě přežívalo takový to vědomí, že kdo nemá zakrytou hlavu, přitom podívejte se dneska, v podstatě chodíme prostovlasí naprosto všichni. Ne všichni, ne, ale ne, velká část. Drtivá většina. Ano, určitě drtivá většina. To také souvisí s tím, že pokrývka hlavy nebyla tak finančně náročná, jako bylo obutí. Boty byly velmi náročné finančně, zhruba podobně ve vyjádření, jako jsou dnes, prostě ručně šité boty, nebo ručně, no se to nohama nedá šít, ale prostě šité boty stály mnohem více než pokrývka hlavy. Takže to, že se ona nosila a že se i obnosila a mohla se vyměnit na těch lidech, které jste uváděl, je přirozené a že neměli boty. Já si vzpomínám pár příběhů, které mi vyprávěl dědeček ročník 1910, takže opravdu Rakousko-Uhersko, že chodili v botech jenom ve městě. Mm-hmm. A to až na kraji města. On se učil tady krejčovským mistrem v Brně, na Bratislavské, a až jak šli z té vesnice, jak šli do toho města, protože docházeli pěšky do té dílny, tak se obouvali až na kraji města. Mm-hmm. Měli sebou ty boty. Aby je šetřili. Aby je šetřili. Se šňůrky a potom bylo jasné, že po městě nemůžou chodit bosky, protože když jsou učni nebo tovariši krejčího tehdy s dobrým jménem, tak mu nemohli zase dělat špatnou reklamu, že chodí bez bot. Se ještě s dovolením zase vrátím ještě k tomu tématu, co jsme měli, protože mě se líbilo, jak jsme to otevřeli. Já mám rád takové ty obraznosti, já jsem v nějaké práci četl, že vlastně ten důvod, proč ta etiketa byla po té druhé světové válce vylita na smetiště dějin, když to řekneme takhle, protože ona nastala taková vulgarizace po té druhé světové válce, to si musíme uvědomit, že jo? Protože ta Evropa se dostala do takového velmi zvláštního mentálního stádia. Znáte ty filmy s Herculem Poirotem, že jo? Ano. Tam je dobře vidět vlastně ta noblesní, mondénní morálka té společenské vrstvy, jak se obzvlášť třeba pan Hercule Poirot velmi rád i několikrát denně převleče a jak je vždycky dokonale oblečený. A v té práci právě bylo napsáno, že ta etiketa byla potlačena přesně z toho důvodu, že vlastně tahleta, řekněme, civilizace, která takhle velmi dbala na ty společenské konvence, tak vlastně za cinkotu správně založených příborů na dezerty naplánovala holokaust a podobné záležitosti. A oni měli jakýsi i odpor po té válce tady k tomu a třeba v Německu se to projevilo i takovým naprosto neuvěřitelným hnutím, který se jmenovalo Abstuckung, kdy oni otloukali štukatury z budov a dělali je takhle jakoby naholo, ty budovy, které vznikly v době toho Kaiserzeitu, protože jim připadalo, že vlastně to všechno vyjadřuje tu dekadenci, která vedla právě tady k tomu válečnému požáru. Považujete to za hysterický rys té doby, nebo si myslíte, že je v tom nějaké ratio? Obojí. Obojí. Hysterie nastala už dávno před druhou světovou válkou, ať už to byla strana Ruska, nebo to byla strana Německa po tomto válečném konfliktu, tedy ve 20. letech. Já bych, jestli to je racionální, mně to se spíš zdá iracionální, otloukat štuky na budově, která nemůže za to, že někdo se rozhodl dělat něco, co se rozhodl. To si mně teda připadá iracionální. Podobně se mně zdá iracionální prostě zhazovat nějaké sochy, ale to není nic nového, protože jestli jsem správně informován na zdroje, které ke mně docházejí, jsou trošku relevantní, tak toto se dělo už dávno před naším letopočtem. Už za Říma. Kdy se Řím nebo Egypt nebo Mezopotámie, tedy ještě starší kultury, snažili, pokud to nebylo v trendu, v kurzu, no tak toho vladaře přesekat mu to jeho jméno na stejném sloupu a vybavit ho stejnými hrdinskými činy, jako měl ten předchůdce, který už není v módě. Ať už to byl hnutí Amona proti Atonu, toho hlavního božstva. Takže to, že je to běžné v lidstvu, to uznávám, proto tedy rozumím i tomu, že někteří lidé můžou reagovat takto zkrátkovitě a otloukat štukaturu a zároveň nepovažuji to za racionální. To je iracionální. To je něco, co nemá, podle mého názoru, rozumovou podstatu a zase i přesto musím říci, že chápu, že může dojít k nějaké úlevě. Že v okamžiku, kdy strhnu ten císařský štít a podupu ho, tak se mě může ulevit. Možná jsem měl být ale v tom okamžiku moudřejší a říci si, no tak když to teďka končí, to znamená, že za 50 let to bude docela hodnotné. Měl bych to asi schovat na půdu a zajistit to, aby se to zachovalo. To bych chápal jako racio. Dnešní styl oblékání a etikety jako takový je mnohdy velice uvolněný. My víme, že třeba politici a významné osobnosti biznisu, celebrity mnohdy dodržují etiketu i ten oblékací řád, ale pak jsou typy, kteří to přesně nedělají. Jsou to různí kapitáni průmyslu typu Elon Musk, Steve Jobs. To jsou lidi, kteří zásadně chodí ve velmi neformálním oblečení, v tričkách, právě s tím, že říkají, že vlastně etiketa už dneska není potřebná. Tihle lidi samozřejmě udávají trend, kdy za nimi stojí přesně ty kohorty těch, kteří říkají, dovolím si ten výraz teďka, je to vetež. Jo? Autenticita je důležitá. Důležité je, jaký člověk je, toho dělá člověkem. Na druhou stranu, už Jan Werich, že jo, zpíval ve své známé písni, kdo v hadrech čeká na štěstí, ten se načeká. Co s tímhle? No já budu mírně odporovat tomu obrázku těchto dvou mužů, které jste jmenoval, protože pokud si dáte do Google vyhledávače do obrázku Elon Musk, tak vám vyjede pochopitelně Elon Musk, kde bude vždy v bílé košili a vždy v tmavém saku. Velmi často je obrázek, který ho vidíte dokonce ve fraku, tedy znamená v bílé, s bílým motýlkem, který taktéž nosil na těch významných gala večerech, jakožto jeden z nejzámožnějších a nejvlivnějších lidí tohoto, řekněme, možná dekády, kterou dnes jsme třeba v polovině, tak chodí velmi na můj vkus formálně upravený. Steve Jobs, který, když bychom se podívali zase na jeho obrázky, na Steva Jobse, kdy neprezentoval před publikem své produkty, tak ho uvidíte velmi často v košili, v obleku, kdy zachraňoval svoje projekty nebo vstupoval nebo prodával, vystupoval ze svých firem a pak je zase fúzoval s ostatními. Takže v té době určitě Steve Jobs, kdy jednal o to, zdali bude dělat to, co bude dělat, nebyl oblečený ve svetru, v černém svetru ze 100% kašmíru od značky Saint-Croix, ale byl oblečený jako jakýkoliv jiný biznismen té doby, to znamená v obleku, v košili a s kravatou, protože v té době, v 80. letech, kdy on byl biznismen, bylo toto úplně běžné. To, že zvolil na prezentaci simple produktu, zjednodušte si život, já vám k tomu dám nástroje. To, že vystoupil ve středně odřených džínech, v tomto černém svetru vynikající kvality a v těch teniskách s černými ponožkami, byl pochopitelně záměr. To nebylo vůbec žádná náhoda a zcela jistě to nehovoří o tom, že chodil ležérně oblékaný, protože my nevíme, jak chodil ležérně oblékaný. My známe jenom jeho veřejná vystoupení, které jsou teď vlastně nejznámější. A mnohdy ho, řekněme, naprosto falešně, a to je možná povrchní, vnímá veřejnost jako trend, jako udavače trendu. Ne, to byl marketing a krásný, dokonalý marketing. Podobně jako zvolil Barack Obama při své kandidatuře, kdy jako první státník při kandidatuře zvolil vystoupení bez kravaty. To nebyla náhoda. To neznamená, že si ten den neuměl uvázat kravatu nebo že žádnou v šuflíku nenašel. Rozumím. Prostě nějaký trendsetter v té doby a... Podle mého názoru šlo o osobní marketing a o součást prezentace toho konkrétního záměru, proč se na tom místě objevují. To znamená, chci tady vás šokovat tímto jednoduchým produktem, musím být oblečený jednoduše. Nesmím vynikat, protože vy se musíte dívat na tu obrazovku za mnou. Já nesmím být vidět. Proto zvolil tmavý oděv. A džíny, pochopitelně jsme v USA. To je kanadský smoking. Mně se hrozně líbí, jak máte namapovaný, že to teda byl 100% kašmír od firmy Saint-Croix, že to samozřejmě běžný smrtelník nepozná. Přibližně takže... $140 stojí ten svetr. Ještě lepší. Takže vlastně jde o to, jak říkáte, že on vypadá ve své podstatě neformálně, ale přitom je oblečen velmi, řekl bych, draze. Nebo kvalitně? Kvalitně. A to je pochopitelné, protože při takovéto situaci potřebujete, aby vás váš oděv podržel. Nepotřebujete, abyste se spotil, když jste tak nervózní, a nemůžeme vycházet z toho, že Steve Jobs byl někdo, kdo nebyl nervózní. Byl nervózní, protože a byl nervózní, byl neurotický, byl tyran, co se spolupráce týče v jeho firmě. Takže dívejme se na něho trošičku komplexněji, nejenom na nějakého člověka, který dnes můžeme říct, že aha, on vlastně udělal trend oblékání milionářů. Ne, to vůbec ne. On jenom byl marketing svého vlastního produktu. V tom případě můžeme udělat takovou přesmičku, protože z tohohle by se dal vycedit závěr, že vlastně není to tak, že by to oblékání potlačovalo tu autenticitu. Naopak, ono ji zesiluje tady tím chtěným chováním. Přesně tak. Pokud je odívání promyšlené a není dílem náhody, to znamená, že nad tím ten člověk trošičku alespoň přemýšlí, tak zváží, jaká je teplota venkovní, kde se bude pohybovat. Budu sedět v letadle, půjdu na obchodní jednání, jsem kameraman, nebo jsem moderátor, nebo jsem lektor etikety, tak toto všechno může to odívání pomoci v tom, že vlastně tu svoji roli budu plnit tak, jako ji plnit mám, ne hrát na někoho. Oděv by neměl na nás, na samotné, nic hrát. Pokud mám velikost 50, no tak si přece nebudu oblékat 48 jenom proto, že bych toužil být 48. Prostě mám oděv 50. A na sebe bych neměl hrát nic. Neměl bych hrát nic na ostatní. To, že se to tak děje a lidé používají oděv, aby sami sebe přesvědčili, kým jsou, a aby přesvědčili i ty ostatní, kým jsou, nebo kým by chtěli být, to se také děje. To je pochopitelné. Jak se díváte na přešlapy typu, když si známý režisér na předávání státního vyznamenání vezme mikinu a vypadá tam, jak kdyby byl mimo vesmír? Obojí špatně. Obojí špatně. Vzít si oděv na setkání s panem prezidentem, ať už je pan prezident kdokoliv, tak vzít si tento oděv, tedy tu mikinu, mi připadá neadekvátní tomu, té úrovni toho setkání. I kdyby mělo jít o setkání na oběd s panem prezidentem, tak bych nešel mikině, teda pokud by to nebylo někde na horách, na chalupě. Ale dát to ještě na vyznamenání mě může mít dva důvody a já ho vlastně neznám, ten důvod. Jeden je, chci připoutat pozornost, tak jak jinak, než takto. A druhý je absolutní mód, nebo oděvní absence oděvní inteligence, takhle bych to možná řekla. A že nedokážu, což ale není pochopitelné, že to všichni dokázat mohou, že prostě nemá ty informace, že mu to třeba nikdo neřekl. I tohle může být. Možná, že to tam nebylo napsané. Možná, že se předpokládalo, že někdo, kdo dostává státní vyznamenání, by měl být tolik erudovaným člověkem a sociálním člověkem, že si dokáže představit, anebo se zavolá na nějaké číslo, nebo se zeptá, a v čem bych měl jako přijít. Přiznám se, že by mě v životě nenapadlo jít na předávání státního vyznamenání v mikině. Mně by to také nenapadlo. Musím říct, že mě by to také nenapadlo a zároveň uznejme, že to byl docela zajímavý krok, protože o něm mluvíme ještě teď x let. Ano. Negativní reklama funguje perfektně. Je to tak. Předpovídáte etiketě zářnou budoucnost, anebo si myslíte, víme dneska, jaký je svět a jaké trendy světem vládnou, že bude spíš zase tendence ji nechat někde odumřít a potlačovat ji? Etiketa neodumře. Ona je součástí našeho chování, na toho, když ráno vstanete a požádáte o jeden chlebík navíc ke snídani, to, že vám děti řeknou díky tati, to, že vy řeknete prosím tě, vyparkuj mi dnes, já jsem si zapomněl brýle. Etiketa nezemře, naopak. Bude tady stále s námi, ona není ale pevně daná, jako že by byla dnes v tomto řečišti jako nějaký kanál. Ona je zcela jistě řekou, která čas od času vymele nějaký meandr nebo nějakou zatáčku směrem doleva, jednou směrem doprava. Možná někdy se také zastaví mírně, protože to lidstvo už nemá sílu, protože se zabývá přežitím vlastním, a potom zase vznikne ten vodopád, který to začne chrlit a začne etiketa zářit ve světu slunce jako duha. Já si osobně myslím, že etiketa zemře, až zemře lidstvo. V jednom z vašich rozhovorů jsem si přečetl, že si záměrně uvazujete na křivo kravatu, abyste měl dokonalou nedbalost. Máte to tak i dnes? No, ono to úplně jak jste teď řekl, ten slovo sled, tak to úplně není. Je to tak, že já si uvazuji úzel poloviční Windsor, tedy Half-Windsor, a ten nejde uvázat rovně. Šel by uměle nějak narovnávat, ale to je přesně to, co já nechci, něco dělat uměle. Pokud jsem se rozhodl z jistého důvodu, a ten mám promyšlený, proč si uvazuji Half-Windsor, protože on nejlépe sedí do úhlu límečku, který mám, tak v tom okamžiku ho musím přijmout jako mírně vychýlený, a možná to mírné vychýlení souvisí i se mnou. Já jsem taky mírně vychýlený. Jako je to super, já když to slyším, to je, když člověk počítá most, jo, aby měl správnou nosnost. Ale teď, Danieli, otázka na tělo, jo. To jsou třeba věci, neslyšel jsem, přiznám se, dneska poprvé o Half-Windsoru a že to sedí do úhlu límečku. Jak já, jako laik, poznám, že je to od vás promyšlený a že to takhle má být, a neřeknu si jenom, má uvázanou kravatu na křivo? No to zřejmě asi jako laik, nevím jestli laik, ale ano, můžeme říct, jestli laik v tom oblékání nepoznáte. Nepoučený nebo neinformovaný, což není nic špatného. Prostě já taky nevím, jak se počítá most. Já neměl by to nikdo poznat tak, že by řekl, proč to má nakřivo. To není mým záměrem. Mým záměrem je, aby ten oděv a já se v něm cítil dobře. A abych nemusel dělat nic navíc. Já si uvážu poloviční Windsor, a proč bych ho měl někam rovnat? To už by byla práce navíc. Já si totiž pamatuju tu koncovku 80. let, kdy naše starostlivé mámy nám zašívaly ty námi tak těžce sehnané děravé rifle. Se slovy, měl jsi to roztržený? Ano, nestalo se mi to, ale slyšel jsem o tom. My jsme si to nechávali podšívat, tady nějakou kostkovanou, protože tehdy letěl ještě styl grunge trošku, tak, což dnes se pomaličku vrací, to znamená ta hutná kostkovaná látka, největší, červená nejčastěji z těch kanadských košil. A my jsme si to nechávali podšívat takovýmto flanelovou košilovinou, aby to vyniklo ještě víc, ale aby nám tam netáhlo, no, protože to... Je v tom zima, no. Je v tom zima. Na závěr poslední otázku, kterou já nemohu nepoložit svému hostu, protože jsme v Old Schooleru. Co vaše neřesti? Máte nějaké? Mám. Já se každý den holím. Každý den si věnuji sám sobě 20 minut ráno. Jenom? Ano. Abych se oholil, abych se upravil vlasy, takže to je třeba moje taková malá neřest. Mám prostě rád, když můžu vytvořit před tím zrcadlem tu nejlepší možnou verzi sebe sama, a to nejenom co se vzhledu týče, ale i nějakého mého vlastního vědomí sám o sobě. Takže to je taková moje malá neřest, že si tedy těchto 20 minut nenechám vzít, ale abych je mohl mít, tak vstávám v 5, abych si těch 20 minut v klidu mohl dopřát, a o 5:30 už jsem ready pro cokoliv, co se bude dít. To jste teda dobrý, protože u nás se traduje, to říká moje manželka, my musíme mít 2 koupelny v baráku, protože na hodinu ráno jednu spotřebuje tatínek, že jo? Takže... Ano. No tak ono s přibývajícím věkem a s nějakou odpovědností může k svému vlastnímu zevnějšku, tak ta doba je delší a delší a delší. Moje žena říká, že nikdo se u nás tak neobjevuje často před zrcadlem jako já. Tak to je možná dobře, nevím. Každopádně to může mají být vaše neřesti, ne moje. Moje neřest, k mým neřestem ještě patří zmrzlina. Mm-hmm. Mám šíleně rád zmrzlinu a to i tak, že když si jednu dám, tak bych si dal nejraději tu druhou. Zmrzlina, jeden kopeček je nesmysl. Jako málo. To je samozřejmě málo. To já začínám málo. U třech tam je můj začátek. Takže to je ta další moje neřest a musím ji hodně krotit, takže si dávám zmrzlinu jenom jednou týdně a takovou odměnu za to, že jsem to celý ten týden vydržel. A potom další neřest. Myslím si, že to bych možná ani nepovažoval za neřest. Já mám rád svoji práci, takže já myslím si, že docela dost jsem v takovém tom, jako kdyby pracovním procesu, že jsem v práci. Z pohledu třeba ostatních. Že začínám velmi brzo, končím relativně pozdě, ještě bych nejraději v 10 něco dělal. Takže to může být také považováno za takovou neřest, takovou možná nerovnováhu, byť rovnováha mezi životem a prací, že by to bylo úplně narovno, si myslím, že neexistuje, že to je vždy někam nachýleno, ale u mě je to hodně nachýleno do té práce. Pracuji rád v tom, co dělám. Tak já moc krát děkuji. Jsme na konci, čas našeho rozhovoru utekl jako voda. Já jsem rád za ty odpovědi, protože já jsem dopředu avizoval, že budu mít takové kontroverzní otázky. Vy jste na ně odpověděl. Odpověděl jste na ně tak, že mi to dávalo hlavu a patu a mám zase spoustu námětů k zamyšlení. Dámy a pánové, dnes si s námi povídal lektor etikety Daniel Šmíd, muž, který říká, dobré způsoby jsou přitažlivé a posilující, odstraňují úzkost a minimalizují sociální potíže nebo neobratnost. Danieli, já vám moc krát děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání a posluchačům a divákům díky za jejich trpělivost. Nashledanou. Nashledanou. Dámy a pánové, podcast Old Schoolers můžete odebírat na všech podcastových aplikacích. Máte-li pocit, že jste taky Old Schooler, anebo máte příběh, který chcete s námi sdílet, dejte o sobě vědět. Napište mi třeba na YouTube nebo na LinkedIn, rád se s vámi spojím. Děkuji a těším se na viděnou u dalších dílů.